Ahoj, já vás vítám u nového vlogu. Dneska je úterý 8. listopadu a je nějakých 10:30. My jsme dopoledne nedělali nic extra zajímavého, taková naše klasická ranní rutina, hygiena, oblíkání, snídaně a pak jsme si ještě hráli. No a pak má ještě Kubíček vždycky dopolední šlofík, teďka teda spinka. No, já jsem si rychle stihla udělat nehty a umyla jsem si hlavu a přemýšlím, co dneska budeme dělat, protože je tam fakt krásný počasí, tak jsem myslela, že půjdeme asi na hřiště, protože to máme tady kousek a Kubu to moc baví. Takže bychom se prošli na hřiště a možná si uděláme nějakou trošku větší procházku. Minule jsme byli venku asi 3 hodiny, já už jsem pak teda byla úplně vymrzla, ale... My to venku máme hrozně rádi, takže se snažíme být co nejvíc venku. Možná dneska ještě pojedeme na nákup, to bych vám když tak taky natočila. Ale to se nejsem jistá, jestli to bude dneska nebo zítra. No a pak nemáme nic extra v plánu, tak uvidíme, co budeme dělat. Ráda bych i uvařila něco dobrýho, nebo třeba i upekla, protože jsme taková rodina sladkomilů, takže tady pořád musíme mít něco sladkýho. No a já jsem si akorát stihla teda teďko udělat nehty. To bych vám ukázala, co na to používám. Já jsem si teda na nehty dala tady ten lak a tady ten gel lak od Essie. Tady ten lak mám snad asi 2 roky a absolutně vůbec nechápu, kde jsem ho koupila. Ale lepší lak snad neexistuje. Kryje hned v první vrstvě. Vydrží asi týden nebo 2. Aniž by se odlupoval a uschne snad za 5 vteřin. Jo. Takže ten mám hrozně dlouho a snažím se ho vždycky šetřit, protože to je snad úplně nejlepší lak, který jsem kdy v životě měla. A navíc ještě má takovýhle víčko, který se úplně perfektně drží. Takže já nevím, jestli jsem ho tenkrát od někoho dostala, nebo jestli jsem si ho koupila. Takováhle no-name značka, ale ten je úplně skvělej. No a pak jsem si koupila tady ten gel lak od Essie, na který jsem četla strašně dobrý recenze, že by to s tím lakem mělo mnohem díl vydržet a že by to mělo dělat takovej gelovej finish. Tak vyzkouším a uvidím, protože já jsem měla nějaký gel lak od Catrice a ten mi vůbec nedržel. A navíc mi ještě dělal vlastně na tom laku bublinky, takže to vypadalo fakt šíleně. Tak snad na ten bude lepší. Já mám právě docela teď zničený nehty, protože jsem chodila na gel lak a oni mi hodně zbrousili to nehtový lůžko a teď to mám takový měkký a slabý, takže jsem si řekla, že si od toho dám teďka trošku pauzu a ty nehty si trošku zregeneruju, aby byly zase pevnější. No, tak snad mi ty nehty vydrží aspoň týden. Protože mě, jak třeba myju nádobí a tak, tak mi to většinou vydrží tak 2 dny. A pak se mi to oloupe. A pak jsem akorát naštvaná, že jsem s tím strávila tolik času a vůbec to nedrží. Já tohle to úplně miluju, když je takovýhle počasí, to je taková nádhera, že se vždycky zbudíte a svítí sluníčko. To máte hned lepší energii. Na sebe jsem si vzala jenom svetr, vestu a legíny. Botičky mám z About You, to jsou takový ty podzimní. Calvin Klein kabelku. No a my teda razíme na to hřiště, dokud je hezky, tak aby jsme se pořádně vyvětrali. A pak, aby jsme si mohli dát doma oběd. Tak my jsme se vrátili z těch hřišť, byli jsme teda na 2, na jednom mají super houpačku a na druhém teda klouzačku, takže tohle jsme všechno stihli. No a pak se tady ještě stavovala moje mamka a chci vám ukázat takovou nádhernou čepičku Kubovi upletla. To je prostě dokonalý. Moje mamka je hrozně šikovná, ona je hrozně talentovaná na jakýkoliv ruční práce, takže Kubičkovi furt něco plete. A teď mu upletla na zimu takovouhle nádhernou zimní čepičku v takovýhle krásný hnědý barvičce. A má to i bambulku. Takže se těším, až jí Kubiček bude nosit, protože je fakt krásná.
Já jsem si teďka po obědě udělala ještě kafíčko a našla jsem tady nějakou Oreo čokoládovou tyčinku. Myslím si, že je z Lidlu. Tak tu si k tomu dám, protože mám strašnou chuť na něco sladkého. No a potom asi se teda vrhnu na nějakou buchtu, aby jsme tady měli něco zdravějšího a sladkého. Úplně nejradši bych si dala bábovku, takovou tu klasickou, čokoládovo bílou s tvarohem, tak tu bych si dala moc. Tak se podíváme, jestli tady na ní všechno máme. A to bych když tak teda upekla s kubíčkem. Tak já jsem se ten recept trošku upravila, protože tady nemáme úplně všechny ingredience, které potřebuju. A dala jsem tam navíc ještě teda mák. Tady mám takovou tu tvarohovou směs. Ještě tam teda přijde mouka, kakao a kypřící prášek. A vymažu si formu a dám to péct. Já jsem akorát stihla upéct tu buchtu a přijel manžel z práce, že jedeme teda na nákup. Tak vám potom ukážu, co jsme koupili. Takový náš klasický týdenní nákup. A jedeme teda do Lidlu. Tak tady je náš zhruba týdenní nákup. Ještě bych teda chtěla říct, že některé věci kupuju ještě v týdnu ve zdraví výživě, například pro Kubíka nějaký křupky, kaše a tak. To máme spíš radši ze zdraví výživy. V týdnu ještě třeba šunku a některé maso kupuju u řezníka. A taky ještě i mléčné výrobky, třeba kefíry a takhle. Mám takovou svoji oblíbenou farmu. Vždycky je to nějaký bílý jogurt, nějaký tvaroh, hlavně na snídaně. Potom batátu pro Kubíčka. Tady ten humus z Lidlu, ten je moc dobrý. Pak taky nějaký ovoce, kiwi. Tady jsem vzala nějaký červený. Tak uvidíme, jaký bude. Má i Kuba hrozně rád kiwi. Řetkvičky. Pak palouček, ten úplně miluju. To je něco jako lučina a to je úplně zbožňuju. Pak nějaký voříšky, to máme vždycky k filmu. Kuřecí maso, mozzarella, kypřící prášek, protože ten nám došel. Pak tady ty mysli srdíčka, ty si většinou dávám třeba do jogurtu, nebo jen tak. Tohle nevím, to si vzal Honza, tady ty bábovky, on má hrozně rád, přitom jsem zrovna dneska pekla, no to je jedno. Pak nějaká šunka, nějaký sejra, ale to kupujeme spíš u toho řezníka, takže to spíš jenom, aby jsme ještě tak měli na svačinu. Kubovi nějaká kapsička, pak moje milovaný rýžový chlebíčky, ty se tam berou prostě vždycky, to musí být. Okurka, brambory, brambory taky většinou kupujeme. Tady od nás kousek je přímo statek, kde prodávají brambory a tam je moc dobrý. Ale teď nám momentálně došly, prostě tak jsme je vzali. Pak asi něco zase k televizi. Jo, jinak tady ty křupky jsou rejžový a jsou paprikový a dělají ještě sírový. A ty máme strašně moc rádi, no je to z hnědý rejže, takže to není tak kalorický, ale strašně nám chutnají víc než klasický bramburky. Tak jenom takový zdravější tip. Pak nějaký kuřecí mletý, protože budeme asi dělat něco jako by sekanou. Nějaký pečivo, kafe, šťáva, žampiony, banány, tady okurky a rajčata. Tady jsme vzali jenom Kubičkovi nějaký do auta, protože měl už hlad. No, pak nějaká zelenina a mlíko. Prostě takový nákup spíš na doplnění zásob, ale jak říkám, v týdnu ještě dokupujeme různé zeleniny, pečivo, sýry a tak. Takže spíš jenom takový, co nám teda tady chybělo. A ještě bych vám chtěla ukázat, jak se povedla bábovka. Já jsem ji teďka akorát vyklopila, vypadá moc dobře. Takže si dáme k snídani a snad bude dobrá. Dala jsem do ní teda hodně tvarohu, to bude taková tvarohovější. Ahoj, já vás vítám u nového dne.
Dneska je středa 9. listopadu. Já si tady akorát teďka jdu dát po snídani ještě kefír. Já s Kubou máme kefíry strašně moc rádi. Já vlastně cokoliv, co je takový trošku nakyslý, tak úplně miluju. A tady ten kefír z Lidlu je za mě úplně nejlepší, který jsem kdy ochutnala. On je teda od nějaký rodinný farmy a je vyroben z plnotučného mlíka. A oni tam jsou taky kusy a je fakt skvělý. I Kubičkovi strašně moc chutná. No a my jsme měli taky pohodový ráno. Já jsem ještě třídila nějaký Kubovo věci, protože už z něčeho zase vyrost. Tak, aby v tom měl pořádek. A ty věci, které už mu teda nejsou, tak podarujeme zase dál. Teď má Kuba teda svůj dopolední spánek a akorát mi psala mamka, jestli se nechceme podívat ještě na nějaký vánoční dekorace. Takže buď přijedeme my za ní, a nebo přijede ona sem a teda pojedeme se někam podívat, protože já sháním letos takovou jakoby bronzovo-hnědou a takovou tmavě zelenou na stromeček. A oni tu bronzovou skoro nikde nemají. Já bych chtěla spíš matnou než lesklou. A byli jsme se fakt podívat minulý týden skoro všude a nikde je neměli. Spíš mi přijde, že mají teďka všude jakoby růžovou, stříbrnou. Takže nevím, jestli to není teďka trendy mít růžový Vánoce, ale mně se to nějak extra nelíbí. Takže bych chtěla spíš sehnat tady tu bronzovou, ale zatím jako jsem ji nikde neviděla a bojím se, že budu neúspěšná. Pokud ne, tak uděláme prostě naší klasiku. Já už několik let dělám slaměný ozdoby a moc se mi to líbí. Přijde mi to takový staročeský a takový jakoby útulnější, že se to i hodí trošku do našeho stylu, protože my máme rádi hodně dřevěné věci. Tak aspoň dneska bude trošku zajímavější den. Já, co se ještě týká dárků, tak mám skoro všechno už nakoupený. Já totiž úplně nesnáším nakupovat dárky na poslední chvíli. Já jsem tohle nikdy v životě nedělala. A já vlastně cokoliv, co mám dělat na poslední chvíli, tak to úplně nesnáším, protože jsem pak z toho strašně ve stresu. A dárky teda už mám. Ještě třeba nějaké drobnosti mi chybějí, ale to jsem si jistá, že teďka během listopadu ještě všechno seženu. A jediný, co mi ještě chybí, tak je balicí papír. Já Vánoce fakt miluju, úplně je totálně zbožňuju. Ale co neznáším, jsou potom ty davy v těch obchodech a teď se tam lidi mezi sebou strkají, všechno je vybrakovaný, lidi jsou prostě takový agresivní, mi přijde, že místo toho, aby ta vánoční pohoda byla taková přátelská, tak je to spíš takový nenávistný. Takže tohle bych se chtěla vyvarovat. A dárky teda už mám. No a já se teď jdu dopít ten kefír a jdu se teda domluvit s mamkou, jak to dneska bude. Ještě, co se týká těch vlasů, tak mi nějaká holčina psala dolů do komentáře, že jí kadeřnice poradila na vypadávání vlasů po porodu Donna Hair Lady. Takže jestli budeme mít někde po cestě nějakou lékárnu nebo něco, tak se tam zkusím podívat a zkusím to sehnat. Já jsem na to včera četla i dobrý recenze. A je to teda výživový doplňky. Jsou vhodný i pro těhotný a kojící matky, takže to je skvělý. A mělo by tam být všechno na přírodní bázi, což jsem taky ráda. Tak budu ráda, když to ještě dneska seženu. A jinak teda děkuju za tip. Mě teď ještě napadlo, že jsem se vás chtěla zeptat, jestli by vás třeba nezajímaly nějaký tipy na vánoční dárky. Ať už třeba pro děti, nebo pro rodiče, nebo pro manžela. Tak mi schválně dejte dolů do komentářů vědět, jestli byste o tom měli zájem, abych to již tak nenatáčela zbytečně. Protože já pro Kubíčka teda už všechny dárky vybraný mám. A pak mám ještě nevlastního bráchu, kterýmu je 5 let a jemu teda taky budu něco kupovat. Tak jestli by vás zajímaly třeba dětský typy na dárky a nebo jenom pro dospělí. Thank you.
dneska je teda čtvrtek. My jsme teda nakonec včera jeli do IKEA na Černý most. A já jsem se hrozně těšila, protože jsem vždycky měla strašně ráda IKEA na právě vánoční dekorace. Protože měli takovej jednoduchý styl, minimalistický a vždycky jsem tam strašně ráda jezdila. No a minulý rok, když jsme tam byli, vlastně tak byl covid, takže tam jako nic moc extra neměli, což mě trošku mrzelo. Tak jsem si říkala, že letos to tam určitě budou mít jako vyzdobený šíleně, jako za mě vždycky. No a bohužel tam neměli absolutně nic. Měli tam jenom takový ty klasiky jako zlatá a červená a zelená. Pár balících papíru a pár nějakých svíček, ale to bylo všechno. Takže jsem byla docela zklamaná a fakt mě to mrzí, že IKEA vždycky byla taková ikonická v tomhle. A bohužel za poslední 2 roky teda nic moc. Takže pokud se chystáte do IKEA na vánoční dekorace, tak to moc nedoporučuji. Troufám si říct, že mají i víc vánoční dekorací třeba v Pupku než právě v IKEA. No, takže jsem tam nic extra nesehnala. Koupila jsem Kubičkovi teda jenom polštář do dětské postýlky. On je teda od 12 měsíců. Ale já jsem si říkala, že to můžu schovat a až mu bude rok, tak ho vytáhnu. Takže to mám aspoň polštářek. Pak teda, což jsem byla fakt ráda, že jsem tam sehnala, tak je právě podložka protiskluzová pro děti do vany. Oni tam měli jak do vany, tak i do sprchy, takže jste si mohli vybrat. Tady ta stála vlastně jenom 150 korun. A přijde mi, že je taková docela bytelná. Je i taková těžká, pak masivní. Tak to mám fakt radost, že jsem ji konečně sehnala. Protože jak jsem vám ukazovala před tím, co jsem kupovala v Pepku, tak bohužel to vůbec nefunguje. Vyplavilo to prostě nahoru a katastrofa. Takže to moc nedoporučuji, ale snad tady ta podložka teda bude mnohem lepší. Uvidíme, rovnou ji dneska vyzkoušíme. A z toho mám teda fakt radost, že aspoň tady ty dvě, když už teda nic vánočního. No a pak jsme teda z IKEA jeli rovnou do Europarku. Protože jsme měli hrozný hlad, tak jsme si tam zašli do Puzzle Salad. Jestli to někdo znáte, tak tam dělají úplně totálně nejlepší saláty na světě. Já už tam chodím snad 4 roky a pokaždý, když tam jdu, tak dostanu takovou obrovskou porci salátů. Většinou tam dělají i nějaký polední menu, dělají tam i polívky, mají tam občas i třeba nějaký dezert, strašně dobrý je limonády tam mají. Takže vždycky je to prostě porce, který se nají podle mě i dospělý chlap. Fakt výborný. Tak to jsme si dali. A pak jsme si dali ještě čaj latte. No a skočili jsme rychle do Pepka. Já jsem mamka si tam koupila teda nějaký dekorace na stromeček, to tam měl docela hezký takový hnědobílý. To se mi líbilo moc. Tak to si mamka vzala. No a já jsem tam teda nejmladšímu bráchovi koupila aspoň pucle k Vánocům. On teď prej má rád docela tlapkovou patrolu, takže jsem si říkala, že je to takový dárek. On je teda předškolák. Takže já totiž nemám ráda moc kupovat nějaký jako blbosti, když to řeknu takhle, nevím, jak to mám říct. Já mám radši jakoby dávat praktické dárky. Dárky třeba, co se týká, tak ráda daru třeba nějaký zážitek, nebo právě něco kreativnějšího. Ale prostě, aby to bylo i dětský, tak je to docela jako takový těžký. Takže jsem si říkala, že pucle pro ně budou dobrý dárek. A ještě mu musím něco teda víc sehnat, ale co se týká té tlapkové patroly, tak tam toho měli docela dost, bych řekla. Těch pustí tam měli fakt několik, takže aspoň něco. No a pak v Kiku jsme sehnali svíčky na stromeček. Oni jsou teda takovýhle krásně tmavě zelený a jsou teda matný. Stály 129 korun. A mně se právě tady ty matný zelený moc líbí, protože já jsem si říkala, že když teda budeme mít buď tu hnědou, anebo tu slaměnou dekoraci, ta zelená, že se bude hodit vlastně ke všemu. Ona je to zrovna ta matná zelená, která se mi líbí, ta tmavá, protože jak jsme teďko scháněli hodně dekorace na ty Vánoce, tak jsem koukala, že mají všude takovou tu, jak to popsat, takovou tu brčálově zelenou.
což mě se vůbec nelíbí, já mám spíš ráda takovou tu tmavou zelenou, takovou tu fakt vánoční. A to tady ty svíčky teda jsou. Vím, že v Lidlu měli i minulý rok, myslím si, že to tam mají i letos, takový červený. A že tam byla třeba jednička, dvojka, trojka, čtyřka, že jste si to tam vlastně mohli dát potom na ten věneček a zapalovat to podle toho adventu. To se mi líbilo docela taky, ale říkala jsem si, že letos to budeme chtít mít takový jednodušší, i tím, že to budou jako koubičkovo vlastně první Vánoce, tak jsem chtěla, aby to bylo fakt krásný. No, ale zatím se mi teda moc nedaří. Poslední šanci mám teda příští týden v úterý, protože jedeme k zubaři do Kutné Hory. A kamarádka mi právě psala, že v Kolíně, což je asi 10 km od Kutné Hory, že je action a že tam mají spoustu vánočních dekorací. Takže jsem si říkala, že to bude poslední šance. A pokud tam teda seženu to, co potřebuji. A pokud ne, tak teda budeme mít tu naši slaměnou klasiku, ale stejně budu muset spoustu těch ozdobiček na stromeček dokoupit, protože oni jsou už některý ty ozdobičky fakt jako v takém polorozpadlém stavu, protože už je mám vlastně od té doby, co bydlím sama, takže nějakých třeba 8-9 let bych řekla. Takže je to fakt už takový jakoby zoufalý. Ještě musím zehnat i vlastně hvězdičku na stromeček, takže stejně budu ještě něco dokupovat. Ale chtěla jsem mít jakoby jednu nebo dvě barvy a bohužel jsem teda nic nesehnala. Tak budu doufat, že teda aspoň příští týden, když je ta poslední šance a jinak teda to dám teda do takový červeno-zelený a nějak to ještě teda vymyslím. Ono se to nezdá, ale ono skoro za 2 týdny už je první adventní neděle a fakt to strašně utíká. A potom je Mikuláš, jo, a je toho docela dost. On k nám dokonce i přijede vánoční kamion Coca-Cola 25. listopadu. Takže na to se těším strašně moc, protože já jsem o tomhle snila třeba 5 let zpátky, že uvidím někdy vánoční kamion. Ale to přijede k nám do města, takže to se úplně strašně těším. A těším se vlastně, že to uvidí i Kubíček, i když teda z toho asi nic extra mít nebude. Ale bude tam i nějaký Santa Claus, budou tam i nějaký skříci a tak, takže to bude určitě roztomilý. Teď jsem si říkala, že bych to mohla i třeba natáčet a že by to mohlo být zajímavý takovýhle jakoby vánoční. Pak jsou u nás ještě nějaký vánoční trhy, čerta Mikuláš, rozsvěcení vánočního stromečku a vlastně ten celý advent je takový docela zajímavý. Takže jsem to chtěla mít jakoby už předem nějak připravenou, aspoň jakoby tu výzdomu nebo tak, protože pak toho bude nějak docela dost. Takže uvidím, no. Prostě jestli neseženu nic v tom actionu, tak je to rozhodnutý. No a já bych se teda s váma tady rovnou pro tohle video rozloučila. Moc vám děkuju všem za shlednutí, moc děkuju za každý komentář a za každý odběr. Já se teda na vás budu těšit u dalšího videa. Další video by mělo být haul, jestli mi teda ještě tenhle týden, což jsou jenom 2 dny do konce týdne, stihnou přijít všechny věci, co jsem si objednala. A obávám se, že ne, ale doufám, že jo, abych to mohla natočit. Já se na vás teda budu těšit příště. Moc děkuju a mějte krásný den. Tak ahoj!